Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího videa na hru Planetary Annihilation a dneska, jak už jste podle obrázku náhledového a popisku mohli poznat, dneska budeme házet meteory. Přesně tak, snad to klapne? Já věřím, že by to mohlo být OK. Já myslím, že tohle bude pro nějakou dobu poslední video z téhle hry. Ne, jako jasně, můžeme si dát ještě další, kde ukážeme znova ten paprsek smrti, nebo kde ukážeme zase ten Doomsday device. V každém případě si myslím, že v tenhle moment jsme udělali opravdu všechno. A co je jedna věc, která mě tíží na srdci, že jsme stále ještě neudělali, že stále ještě není hotová meteory. Takže dámy a pánové, dáme si novou mapu s pásem asteroidu, který švihneme na našeho nepřítele. A jakou obtížnost si dáme? Vy si možná říkáte, jo, Steraku, zahraješ to safe, dáš si normál? Ne! Hard to bude. To bychom to měli dát. Já bych to chtěl trošku zkombinovat s atomovkama, ale to se ještě uvidí, jak mi to půjde. Nicméně dáme se tady nový systém, podíváme se na nějaký systém, který má planety. Ono, jako, teda respektive planety, to je jako dobrý požadavek, co? Ne, mě by spíše, já bych spíše chtěl dělat asteroidy, jo? Co znamená, že třeba tady tenhle Styx, když se podíváte, jo, tak tady má dvě planety, jedna z nich je smrtící a pak tady lítají meteory, což jako si myslím, že je dobrý, ale dáme si asi tu Medeu. Já myslím, že Medea, dámy a pánové, je dobrý pick. Sice přesně nevíme, kde bude. Já myslím, že to bude hodně dobrý. Jo. Steragary versus trapný samuraj, který neví. Takže dámy a pánové, tenhle systém je dost zajímavý z toho, že tady máme jednu planetu. Jo, na téhle planetě, jak si asi umíte představit, máme zase laser smrti, ten dělat nebudeme. Tady máme celkem 42 metalů, pak je tady Nil, který má hromadu metalů, a pak je tady Alamut, jakožto měsíc, jo. Mně je celkem jedno, kde bude začínat, a jestli pojede na laser smrti na to GG, nicméně já si zvolím Nil, ať máme planetu, kterou jsme ještě nejeli, zároveň tady nejvíce kovu, ale to berme jako a prostou náhodu. A podíváme se, kde teda můžeme začínat, můžeme si možná ukázat nějaké mořské jednotky. OK, no on bude teda začínat na těch dalších, a pak tady samozřejmě máme pás asteroidů, který by mohl kdykoliv vyplivnout nějaké ty kamarády a my je pošleme k němu. Nikdy jsem to nedělal, ale uvidíme. V každém případě začátek jsme jeli tisíckrát a jednou, takže na to teďka pečem. Trošku přeskočíme na zábavnější část. Naše základna se nám krásně rozrůstá, máme tady Orbital Launcher, což znamená klasika. Nicméně my teďka nevíme, kde je náš nepřítel, takže si postavíme pár Hermesů, co jsou velmi jednoduché, velmi levné a velmi postradatelné jednotky, které nám pomůžou proskautit. Mezitím tady pánovi řekneme, postav tady všechny extraktory a ty se běž juknout na tuhle planetu a běž zjistit, zdali se nachází tady. Protože jestli zachází tamhle, tak nám to teda hodně pomůže. Jestli se tam nenachází, no tak to je trošku k ničemu, ale i tak je to dobrý. A ty pojď sem, udělej to též a proskoumej to zde. Cool? Máme. Fantazie. Dámy a pánové, stejně jako všechno ostatní, my budeme aktuálně budovat. Já myslím, že tady nebude žádná velká změna oproti předchozím playům. To se nám velmi osvědčilo, takže není třeba to tady nějak měnit. Takže naopak pojedeme úplně stejným stylem, stavíme, vylepšujeme. Co bych chtěl změnit, je, že postavíme hnedka teďka z první tu Advanced Factory, která je super, už jsem přišel jak stotáč, dívejte se na to, stačí kliknout a držet, nej tak těžký, co? A v podstatě budeme teda ready čím dál tím dál, až je pak nakonec strašně zprasíme. A ty tady budeš rotovat, aby tě nebylo smutno. Tak, kde jsme? Tady ještě nikdo není? Jak to, že tady ještě někdo letí? Kudma letíš? Kam letí? Počkej. Hej, neměl tady letět někdo nahoru? Co? Já jsem stavil 3 nebo 2? Chlapče, pojď sem. Pojď na tuto planetu. Zkoumej mi to, teď jsem teda si úplně nechal zmást. Tak, ty to tady zkoumej, to je dobrý a uvidíme teda, jestli mi to zahlásí, bacha, nepřítel nebo ne. Postavíme velkou továrnu, ta budeme mít masakrální vývoj. Ty tady teďka postavíš, ty tady nepostavíš nic. Ty tady postavíš, postavím jeden anchor. Proč ne? Myslím, že to je dobrá investice do budoucnosti. Vy tady postavte tu továrnu, ty pomož a nečum na ně jenom takhle blbě. Tak, mezi tím upgradeujeme a stavíme, mělo by to být dobrý, jinak nikdo se tady nenudí a ne. Ty se nudíš a flákáš, no tak ty hnedka dostaneš job. Výborně, našli jsme, dámy a pánové, jsou zde, výborně, je tady na téhle planetě, což je fajn, protože možná se bude snažit postavit ten laser a to by mě vlastně celkem i bavilo, protože byl by to strašně blbý play, jo, to by bylo úplně příšerný, protože takhle by úplně krásně umřel, ale to se ještě uvidí, dobrý. Takže my půjdeme přesně na tu druhou planetu, tam uděláme naši starou dobrou klasiku, vylodění v Normandii, to znamená, že na ten měsíc tady půjdeme a švihnem to třeba sem, postav tady hvězdnou bránu, výborně, máme pokročilé jednotky, můžeme si koupit ty super drahé autíčka, protože dneska budeme potřebovat hromadu materiálu, bez toho to nepůjde, já bych možná mohl začít stavět titána, jo.
Ale já úplně nevím, jestli se mi chce. Místo toho postavíme orbitální stanici, která nám tady bude hlídat a zase pomůže nám stavět. Kdyby náhodou tam byl nějaký problém. No a tady teda bude volno. Pozor, máme tady nový asteroid, dámy a pánové. V tento moment samozřejmě nemáme jednotky, abychom ho postavili, nebo máme. No teoreticky máme, ale musíme se přijít. Ne, to nebudeme dělat, Někdy to uděláme, dnes to nebude. Ale jindy to bude. OK, rozumíme si? Fajn. Takže vy všichni čtyři budete tady stavět nějaké ty, postavte mi jednoho vozítkáře. Výborně. Vy tady postavte, vy tady nestujte a nečumte a postavte tady jeden orbitální platformu. Defenzivní, jich bude potřeba mnohem více. Ty tady taky nestuje, postav miliardu Avengerů. A jedem, dámy a pánové. V tento moment nám trošku dochází energie, ale to vůbec nevadí, protože přichází první vozítko, které je ready postavit nějaké tyto ultravěže. Takže jim pomůžeme, protože tyhle věže generují hodně, to známe. Propojíme a projedeme. Výborně, když jsme vejme u radaru, tak tady postavíme ještě jeden. A máme tady vozítka a jedem, pomůžeme. Trochu něco s tou energií a máme to dobře. Hele, teď si myslím, že s energií na tom budeme poměrně hezky. Ono to strašně stojí. Tyhle vozítka mají hromadnou, jako ti fakt jako využívají hodně, ale zase na druhou stranu je tady úplně prázdno. Iš, okamžitě to pojď postavit tady. Ono, vy si říkáte, Sero, a proč pro boha stavíš tyhle malé, když můžeš stavět ty velké? Ano, dámy a pánové, můžeme stavět ty velké a taky to máme v plánu. Nicméně v tento moment my chceme stavět tier 1 i tier 2. Protože když potvrzujeme tier 1, tier 2, tak je nám mnohem lépe. Zároveň ty tady postavíš skladiště. A i energetické skladiště. A potom se na to vrhneme, dámy a pánové. Potom se na to vrhneme. Tak, jak to vypadá tady na planetě? Vypadá to tady až pomalu roztomilé, no tak to je fantazie. Takže vy pojďte sem. Tady bych poprosil jednu orbitální obrannou platformu, kterou budete stavit jenom vy. No a ty, panáčku, ty tady budeš dělat tu krásnou práci, kde to celé obstavíš. Prostě prakticky, co tady nebude postaveného, to ty tady zařídíš. Fajn. Skvělý. Máme postaveno, pánové? Bezva. Máme hromadu energie, máme hromadu materiálu. Postavíme atomovku. Ono, jako postavit atomovku je výborná věc a já určitě mám v plánu toho postavit trochu více. Ale pro zatím to bude OK. A zároveň, protože jsem maniak, postavíme i Helios. Přesně tak, dámy a pánové. Stavíme Titána, stavíme atomovky, ale stejně, atomovka je taková pojistka, víte, co kdyby nějak štval, tak mu to tam švihnu. Ale pořád to není ten můj záměr, který bychom tady chtěli provést. Tak a ty, panáčku, půjdeš sem a budeš stavit tier 2 přímo tady na všech. Hezky budeš stavět dvojky, ty budeš se starat. Atomovka bude na chvilku ready, Titán se pomaličku staví. My vůbec nemáme žádný intel, jo, o mém kolegovi v tenhle moment. My teďka víme, že má tady nějaké jednotky, jo, což jako nebude úplně veselé, ale to je v cajku. Zatímco my tady postavíme pár Artemis víme, že jsou fajn, jsou drahé jak čert, takže postavíme jenom 3. Titána stavíme, no nádhera, dámy a pánové, nádhera. Stroj na atomovky, cože, že už je ready? Už je ready. Teď to bude trvat dlouho, než se to postaví, ale je to meziplanetární, takže vlastně ve finále proč ne? No a proč jsem postavil tady tohle? Z důvodu, že máme tady tyhle motory. My je můžeme potom připlácnout na něco. A to tak je ve finále plán. Pak tady mám tenhle meziplanetární kanon, který bych strašně chtěl vyzkoušet. A já to udělám, protože teďka se máme celkem dobře a myslím, že bychom mohli. Takže to provedeme. Tak, máme tady obranu. Jo, to bude dobrý. Dějte, už tady někdo přišel a už hnedka zemřel. Výborně, máme tady nějaké nové stavitele. Počkej, já bych chtěl jednoho stavitele. Výborně, pojď nám pomoct stavět tady tohle Titána, ten nám pomůže. Máme grandiozní výdaje energetické. Jsem zvědavý, jak tohle bude probíhat. Nicméně, když jsme už tady, tak se podíváme na měsíc. Tady by to mělo být v cajku, je tady nějaký skauterino, to je dobrý. Já myslím, že pokud tady neuvidíme, že tady se děje něco velmi nepříjemného, tak to dáme dopryč. A dáme si tady anchor, který nás bude chránit, dáme si tady dva anchory. Já myslím, že dobrý. To jde nám energie, no co se dá dělat? Tím jsme tak trošku počítali, no ne. A všimněte si, tady tenhle cápek staví, jede se, on vezme a postaví na tu jedničkovou, dvojkovou a v podstatě máte trojkovou. To je neuvěřitelný, že to ještě řeknete, taková mechanika, to snad vývojáři ani nezamýšleli, ale omylem se to podařilo a řekli, OK, tak takhle to mělo být. Takže tím pořád budeme mít hromadu železa. Kanonáda! Tak, jak ty funguješ, ale? Jak ty funguješ? Pojďme to vyzkoušet. Kam já ti můžu, počkej, tak já mám bejsku a můžu teda říct, že. Kdy se jde normálního fabrication? Co dělá fabrication bot? Já vůbec nevím, jak tady to funguje, ta sranda. Takže on postaví ten stroj. On postaví tu mašinu. A jak já ji potom... Co to je za brouky tady tohle? A jak já ji potom využiju, tu mašinu? Hele, něco se děje? Já jsem nic neudělal. Kam to střílíš? Kam se to... Sečel jsem to sem? To by bylo hrozně cool. Aktuálně nemáme žádnou energii, to je trošku trapný, ale...
Kam jsem to střelil? Ale jo, něco tam letí. No moje, to je neuvěřitelný. Takhle jsme to možná zařídili. Jak jsme na tom s Heliosem? Helios je téměř ready? No tak dámy a pánové, já to vidím na atomovku. Tak výborně, generátůrky se nám generátůrkujou. Výborně, ty tady taky nemáš co dělat, tak pojď upgradeuj tady tyhle dvojky, ať to máme krásně vydvojkovaný. Výborně, no a fakt že jo, to si děláš sranu, no tak to je ta nejlepší věc, která se mi kdy do tě stala. Tak, jako možná trošku já na to nemám armádu? Šišmarja, já jsem vůbec nečekal, že to bude fungovat. Zase na druhou stranu, co jsem čekal, že jo? Já vůbec nemám armádu, no jestli on teďka nám přijde, tak já budu mít celkem komedii. Ale, to je super zpráva, protože my jakmile postavíme Heliose, jakmile ho dostavíme, toho bastarda velkého, tak bude moct použít... Dobrý, orbitální továrna. Ej, na měsíci? Orbitální továrna. Na mě, u mě? To si... Děláš si srandu tady, jakože na mé planetě mi staví? No tak to ani nápad. Tak to moment, kde máme ty tak. Počkejte, vy teďka postavte mi letadýlka. Air Factory. Tak, bohužel mi zničili moji ten... To jsem trošku čekal, jo, že to jako to jsem... Já jsem nečekal, že to takhle půjde. Ale zároveň jsem čekal, že to... Co jsem čekal, hodně věcí, evidentně. Žádné takové, tady vůbec nebude. Žádná taková sranda. Air Factory ready. Počkej, tady si hnedka postavíme miliardu bombardérů, které to tady budou hlídat. Já jsem mu dal moc času, ano. Ale hezky mu to tady zprasíme, aby tady nic nedělal. Žádnou orbitální továrnu tady nebudeš dělat. Helios je ready. Tak ho pošleme sem. Plus minus teda tady. Tak a tohle vystřelíme znova. Vystřelíme tři. A tady potom, jo? Až to budeš mít hotové. Cool! Zároveň my teďka tady vybudeme malinkatou armádu, která bude víceméně ready. Helios nám odlétá. Super, a teďka musím vzít pár těch bombardérů, které se mi dobře jeden, taky bude stačit. Půjdeš se podívat sem a zjistíme, jak to vlastně vypadá. Máme všeho moc, jo, dějte, třeba teďka je problém, dáme panové, já nestavím, jo, vidíte to? Já nestavím nic. To je špatný. Bych měl, já jsem se tak zaneřádil jsem se tím, až mě to úplně překvapilo. Takže stavíme další tanky, ať můžeme provést invazi, to ještě bude legranda. Ale za chvilku, dobrý, co ta atomovka, skoro ready, já mu ji tam švihnu normálně. Tak, Helios je na místě. Fajn, tím pádem tenhle kanon by měl být ready na útok. Střel to sem. Už střílíš nebo jak? Jak jsem to předtím udělal? Takhle útok a tady? Jo, takhle. No a dámy a pánové, samozřejmě, kdybychom chtěli dělat... Jo, ještě tolik možností, co se nám teďka otevřelo. Tak, střílej to tam. Co to tady bylo za invadera? My teďka uděláme to samé, kdy postavíme základní fabrikační vozítka. Tak, bylo to něco? Nebylo to nic, že? Dobrý, nechal mě být, to je v pohodě. Tak, a my teda tady máme Heliose, ten co se o sebe postará na nějakou dobu a za chvilku tady přiletí naši kolegové. Katalyst. A on staví to, to je ale blbínek, ježiš, to je ale poloblb. On staví katalyst, no tak kámo, to je blbej deal, chlapče, hele, už to tady padá. Blbej deal tady provádíš, výborně, kluci moji, postavte mi tady portál, tam tím směrem. Postavte ho, co nejdřív to půjde. A my ho propojíme a pošleme invazi, která ruku na srdce nebude až tak honosná, jak jsem si původně myslel, ale to bude stačit. A ty tady mezi ním připrav hromadu těchhle fabrikačních vozil. Ten kanon je dobrý. A co ta atomovka? Co jak můj švihl? Počkej, ale to chci vidět. Musím postavit skauta. Postavíme skauta. Pár skautů. Tak, portál propojen. Dovnitř! Tak a vezmeme si jednoho... Dvě, tři, dobře, tři Artemisy si vezmeme, pošleme je taky sem, aby jsme měli trochu lepší obranu. Tak, přichází posily, dámy a pánové, výborně. Jsme tady nějaké protiletadlové obrany, potom nějaký ten radar, výtečně. Dobrý, tak já myslím, že je na čase vyřešit, počkej, jak to máme toho skauta? Hej, tady máme bordel, pánové, počkej, tady máme zásadní bordel. Dva prouby, ok, pojďme sem, já bych chtěl vidět, ježiš, já bych to hrozně chtěl vidět. To by bylo úplně vynikající. Tu atomovku mu tam švihnout. No, máme připraveno? Máš to tam připraveno nebo nemáš? Jo, taková invaze, yes! Pojď! Počkej, já nemám healovací boty. Kruci. Jsem pověděl, že nemám healovací boty. Ale to bude dobrý. Ten Helios se o to postará, aby to nějak nebo nějak ultra nepříjemné. Tak a teďka, teďka bychom... Tady jsem možná přišel o ty scouty už.
Ne, teprve přichází, dobře. Já teda vezmu tu atomovku. A ještě vymyslím, jak to švihnout. Tady vždycky byl takový čudlík. Takže dáme tady atak. Já bych to chtěl vidět samozřejmě. Tak já to švihnu sem. Hodil jsem to tam? Nevím, jestli jsem to tam hodil. Jo, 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 letí, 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 letí. Počkej, já to tím nechci vyhrát. To mě rozhněvalo. Pěkně, pěkně, děj, tak to krajíme ty miniboty. Já vím, dostáváme trošku čočku, to je dobrý. Přichází posily, kde je ta atomovka? Kde je ten atomovkář? Letí, hlavice. Tak pozor, pozor, pozor. Dějte, dějte, dějte. Hlavně nezabij komandra. Taková perda. Ty vole, tak to bych nechtěl, panáčku, to bych teda zásadně nechtěl. Hele, tohle teda funguje, to je dobrý. Pošleme tam všechno, co máme teda. Moc toho nemáme, ale to je jedno. A teďka, máme tenhle kanon. A my si najdeme jeden z meteorů, který je tady. Hej, co to je tady? On mi to zabral normálně. No to snad ne. Dobře, takže zaútoč sem. Potřebuji více továren. To je jasné. Potřebuji více továren, evidentně. Tak, hezky tam střílej, pěkně jsem nastřelil. Super. Hele, zavoláme si Avengery a ty to budou tady vyřešit, jenže tam je Anchor, no. Takže dáme si Avengery a zavoláme si, dáme si tři Artemis a ty to taky ochrání. A Artemis jsou na tyhle věci úplně výborné. A kurňa, proč ne? Postavíme dalšího Titána. Já mám tolik materiálu, že seriózně nevím, co s tím. Tady, jsem dostal hit od někoho. Není tady u mě, že ne? Tak, továrny, výborně, označíme všechno jako čtyřku. A do portálu a stavějte, jak to jenom jde, kluci moji. Fajn. Teďka, jak to vypadá na tom asteroidu? Tyjo, teď se toho začíná dít hodně. Teďka bychom měli pomaličku ale jistě přilétávat. Tady by to mělo být dobrý. No, asi tak dobrý to tady úplně není. Ale tady nám to vůbec nevadí, dámy a pánové, tady chceme zdržovat. Tady chceme pouze zdržovat a pokud tady zdržíme dost dlouho na to, tak je to úplně optimální. Hlavně chceme, to že nám zničí portál, no je, to se asi rozpláču. Dějte, Helios to tady bude kráje takovým způsobem, že se nic neděje, ale co my vážně chceme, je tady tohle. Tady tohle chceme, protože jakmile budeme mít tohle, nalepíme na to trysky a trada, pošleme mu to do bejsky. Když třeba atomovka byla určitě příjemná. Tak jako doufám, že stavíme hnedka další, no, stavíme, stavíme. Stavej toho víc, vůbec se to neboj. Tak, vy se pánové připravte na invazi, tady bohužel naše invaze aktuálně skončila. Tak, kde pak máme ty šotky létací, tady jsou a už dopadají, jsme je dali schválně tady, aby to bylo bezpečný, co znamená, že tady postavíme, tady jsem jich dal hromadu, jo, kdyby náhodou to nějak neprošlo. Tak, udělejte mi tady teleporter. Tak, nádhera, to bude rychlovka. Ten druhý Helios se staví. Propojíme. Jdeme sem, vy všichni pojďte taky tady. Helios se staví, tak ať staví Heliose. Co pípáš? Nepípej. Tak, a teďka. On přiletí samozřejmě. My musíme co nejrychleji tady postavit orbitální defenzivní platformu. To mělo být rychlé. Pomožte. Tak, dějte na to, tak teď už se na nás nepřijdou. To mělo být lepší. Tady máme pozor, tady máme Artemis, ty by měli odstřelovat další Artemis a Artemis by hlavně měli odstřelovat tady ten Anchor, který je seriózně nejnebezpečnější věc, kterou on tady má. Kdyby tam neletěli těmi Avengery, tak jsme v čudu. Takže on to tady bude kosit, oni to tady budou kosit, až zničí ten Anchor. Opatrně, buďte, nebuďte tak blízko. Tak, dějte, on na to nedostřelí. Nechoďte tak blízko. Tak, Helios je připravený. Fajn. Teďka, otázka. Vy pokročilé tanky, ne, vy nejste pokročilé, vy jste pokročilé tanky. Vy tady můžete postavit trysky, že jo? Kolik jich postavíme? Kolik to stojí? 40 tisíc, to je dost. Ale to nevadí, to by nám mělo stačit. No a teďka si musíme víceméně jenom bránit. Máme dalšího Titána ready, to je fajn. Tady máme nějaké bombardéry, vy to tady víte co, vy to tady patrolujte, kdyby náhodou něco. Jak to vůbec vypadá na té další planetě? Moment, mě by teďka seriózně zajímalo, jestli jsme přišli o Heliose. Helios je furt úplně v cajku. Helios trošku dostává čoudy od Artemis, se mi zdá. Umí se bránit? Na orbitu? Nezdá se. Ale jo, umí. Dobrý, umí. Hele, tak poleď sem.
a začne ničit ten katalyst. Jako on to v životě nedostaví, jo. Víte co? Já mu radši zničím tady tyhle věci, co on tady má. Ten Helios je prostě super, jo. Jako on je, není to nejefektivnější, ale je to určitě jako jedna z největších sran, co tady člověk může udělat. Tak, to je teda dobrý, to tady nepotřebujeme vidět, ale co já potřebuji vidět, je ten meteor. Tak, bohužel jsme přišli o veškerou energii, kterou tady máme. Jedny trysky nám to zežrali celé, ale už je skoro máme. Takže vy panáčci, tady postavte síť baterií. Tak, můžem? Počkej, můžem? Jak se jmenuje ta jeho smradová planeta? Je 154, to můžu udělat takhle? Je 154. Počkej, to fakt můžeme udělat jako s jedním? Já si myslím, že potřebujeme víc? Ha! Dějte, jak to tam letí! Dějte, jak to tam letí! Ježišmarja, všichni zpět! Hej, přestaňte mi to tady ničit! Přestaňte mi to tady pálit! Je, už se to blíží, už se to blíží! Rychle zastavte to zlo tady! Tak vy všichni pojďte zpátky domů, kdyby se nám nepovedlo. No a vy co tady nestěnete, tak smůla, no. Orbitální faktory destroyed, yes, jdeme dámy a pánové, dějte se na to, už se blížíme. Už se blížíme, tady přichází Avengers, říkají si, meteor letí na nás. Tak tohle hlavně braňte, energie je mi boost. Protože toho máme fakt hodně, tak si postavíme ještě jedno titána. To znamená dalšího Heliose. Tak pozor, pozor. Nekecej, to je fakt na jeden hit. No tak to bylo úplně epic tohleto. To jsem nečekal, že to nezničí. A za B, že to klapne. No tak tohle bylo, dámy a pánové, ničení pomocí asteroidů. Podívejte se na to. Tak to bylo naprosto fantastický. Vyzkoušeli jsme si asi všechno, dámy a pánové, v tenhle moment, jak si tak na to koukám. Vyzkoušeli jsme si titány, vyzkoušeli jsme si větší titány, vyzkoušeli jsme si ničení planet, moc nám už toho tady nezbylo. V každém případě doufám, že se vám tahle série líbila, pokud ano, určitě nezapomeňte vyjádřit svůj názor, aby jsem viděl, že vás baví hry podobného ražení a natáčených více. No a v tenhle moment se přesuneme zase dál, nicméně dámy a pánové, nebojte, spousta her na horizontu, máme co dělat. Mějte se naprosto krásně a my se uvidíme zase zítra.